Takže ahoj, tady je Jamie a my jsme se rozhodli, že natočíme, jsem dostala k Vánocům. Natáčí to Denny, která je přede mnou. No takže jdeme. No takže dostala jsem digitální žehličku na vlasy. Potom tady mám nějaký náušnice, náramek. Mám tady knížku Můžlí deníky. Pak tady mám takový ručníky na hlavu. Potom rukavice. Mám tady to. Jakože takový ty rukávy. Pak mám tady tričko. To vypadá jakože, no dobrý. Ale to má takhle udělaný rukávy, jakože jsou takhle děrovaný. No. Pak tady mám tričko Black Wheelbase. Pak tady tílko. Opět Black Wheelbase. A mám tady košili kostkovanou. Potom tady jsem dostala 20-dírkový boty. Se všema různýma barvama kaniček jako. Pak tady mám od babičky nějaký nadkolenky. Pak tady mám úplně senzační mega plagát. A jakože ten nevím, jestli se vám vejde na tu kameru. Je moc velký. Máš tam to? No a pak jsem dostala tady nějaký fixy, barvy na textil. Pak tady mám nějaký šampóny. Mám tady lak na vlasy, voňavky, 2 laky, černý, červený. Mám tady stíny, plasku, pak tady nějaký linky, řasenku. To je asi všechno. Tak ahoj.